Takže zdarec lidi, tady je Channel U Games, herní pořad a máme takovou menší informačku, nabrali jsme novýho člena, představ. Zdar, já jsem Control a já jsem nový člen na kanálu U Games. A my mu tady dneska jako položíme pár otázek. A ještě bych vám chtěl říct, jak teď byla ta pauza. To vůbec nevím, tam nikdo nenatáčel, já jsem se vrátil, taky jsem nic nedočil na svůj soukromý channel, určitě vám hodím můj i Kontrolův channel do popisku videa. A první otázka, takže chystáš si nějakou novou sérii nebo videa pro diváky? Teď momentálně mám roztočenou sérii z Mirror's Edge. Natočil jsem už z Battlefield 3 a potom budu nahrávat z Mafie 2 a pak se uvidí, co mi skočí pod nos, víceméně pod mechaniku. Jo. Dobře, a musíte ptat, jak třeba dlouho už natáčíš na YouTube, nebo máš s tím nějaký zkušenosti? Natáčím vlastně už rok a nějaký ty drobný, ale víceméně to bylo na mém starém kanálu, který teď je úplně někde v píči, takže já ho smažu a budu natáčet jenom na tomhle kanálu, ten je vlastně už kvalitnější, vím co kecat, není to takový to dětský mluvení do ničeho. Jo, jasně. No, to jsme asi na tom stejně, takže tak. Ještě jsem se tě chtěl zeptat, na soukromí věci se tě ptát nebudu, to ani neuvádíme, nikdo. A ještě poslední otázka, jestli se Kontrole objevuješ na podobných akcích, jako je třeba For Funds, Craftcony a tak dále? No, já zatím jsem na žádných nebyl, ale plánuju, že pojedu s kámošema na For Funds teďkon z 16. nebo kolikátýho to je. Ještě stále uvidí, jak vyjdou prachy. Jo, no, tak přesně takhle to mám i já, no. Takže tohle byly 3 otázky pro Kontrola. Já si myslím, že jako takový uvítání nového člena do našeho pořadu by to stačilo. Takže rozhodně od něj očekávejte dobrý videa. A co bych tím mohl ještě? To je asi tak všechno, takže... Budu dělat spíš recenze, páč mám poměrně nabitý program na mém hlavním kanálu, takže na U Games budu točit plus minus 1 až 2 videa týdně a bude to buď nějaká recenze, ukázka, nebo jen tak nějaký video náhodný. Jo, takže to vychází časově úplně super. Takže já si myslím, že už je to asi všechno. Já asi taky. Takže loučí se s váma Channel U Games a zase někdy příště. Okay. Zdar.